Hello, get Sonic. Tady budou chodit pořád z té zkratky od Nightowlat, jo. Já jsem si tam dal zase waypoint. Tak, jdeme za TK bahou. Drop again. Drop? Drops? A? What? My net and stream is okay. Zniž barikádou, vstup do skaguly, zabij na intova. Už tady máme bosse, oh my god. Budeme zabít bosse, no. Počká, tak to ještě není k bosovi, dobrý. Půjdeme na jinou mapu. V pohodě. Tam poberám nějaké lepší zbraně. Ta přesnost těch zbraní je totálně jiný bullshit, jo. LOL. Sniperka je docela k hovnu, jako zatím, by the way. A buď rád za tu sniperku, že jí máš. Oh shit. Nice critical. Pozor, tady budou taky. Tady budou vycházet z té díry. Ne? Ne, tady už jsem je vyvraždil. Lol. Předtím, jak si chtěl odnášet. Tak to jsi frajer. V pohodě. Chceš spustit, ale jako... chceš spustit no, ale... červené tlačítko? Jo. Red button! Nice. Let's go. Yes. Woo. Tak jdem do skaguly. To je pro za dva, jedna. Pohoda. No. Oh? I am here. Ale bedna. Yes. Bedny chcem. Počkej, my máme i šernutý tyhle náboje. Jo, vypadá to tak. Fuck! Máme všechno šernutý. Ale tady můžeme nakupovat i všechno zase, nice. Jo, ono tady těch nákupáků je vždycky na mapě víc. Nejdříve musíme teda objevit, aby se ukázalo. Tady se můžou koupit třeba lepší štíty. Tohle tady už je docela fajn. Tady to, ti to přidává třeba rychlost nabíjení, jo, třeba, tenhle ten štít. A ten je lepší než máme? Jo, počká, tenhle ten za rychlejší, po 13 sekundách se dobije. Třeba, jo, tenhle ten je lepší, třeba. Ten druhej, od zhora. Za těch 910, jo? Za těch 910, jo. Na ten nemáme už. Máme, ale... to je fuk, jsme s tím zatím nějakou dobu vydržíme, takže v pohodě. Jo, my vlastně jdem po jednom bossovi. Teď. Oh. To oni jak mají zepředu ten štít, jo. Se blbě sundovej. Hele. Tohle jsou boosty pro granát. Vybav se přichytávacími granáty. Přichytávací granáty přichutí na povrch a pak vybuchnou. Takže můj granát se teď přilepuje. Nice. What the fuck?
Já jsem ho vůbec neviděl! LOL. A? Nice. Bedna? Jo. Tady by měla být nějaká bedna se zbraníma, speciálkama myslím, jo, tady nám vypadne speciálka nějaká. Tady máš snajpu, tady vpravo. Já si vezmu tady to. Nice. Tak. Jaj, úroveň 6, potřebuji na tuto zbraň. Tak ještě dva levely, no. Tak prej nic, no, ještě si pobudu. Otevřeš ten ksicht? What the fuck? Otevři ten ksicht, ne? Tak, správně. Nice. Ty jsou sniperko, se můžeš snažit střílet. A pozor, pozor! Lolek, jak vyletěl? Jo, no. Jaký jsi koukal, docela vtipný. Nice. Oh shit. Už máme, ty už mají i štíty, jo, tak si dávaj pozor. Tím se taky pak doplňujou. Pozor, brokovnice, oh nice. Pěkně. Brokovnice docela bolí. Ty už se dal? Lol. Lol. Co to je? To je ta brokovnice. LOL, další dva. Umři! Nice. To má prachu, ty vole. Je bohatý. Holy shit. Nice. Je heal, jo, když se... Já jsem plný. Jo, pořád... jo, já tě vidím tamhle nahoře, nice. Jo. Ty jsou bedny, tady je velká bedna, plná nábojů, nice. Hlavně nespadni dolů. No, tady se budeme muset snažit, kamaráde. Jdem na to. Tohle je Nintou. Šílený Max, brášku. Jo, no, je to takový trochu styl. Rip? Se mi sekla hra. By se to neseklo? Já nemůžu jako mířit. Je, počka, to by se to taky seklo, dobrý. Když tak mu tam poházejí granáty. Pozor na ty psy, ty jo. Ryb jsem se zasek? Dobrý. Ty psy napřed zabij, bráško. Já jsem mrtvej. No, já skoro taky, hele. Ojoj, o život. Ty můžeš střílet, no, zabij to s nejméně životama. Cože? Zabij to s nejméně životama vždycky. Je to patlo na začátek, what the fuck? Jaj. Běžím. Ale to nedám, tyjo.
Jsem tu! Pohodě, já už jsem mrtvej. Cože? Aspoň dokoupím granáty, počkej. LOL? Já už taky běžím. Snaž se na něj házet granáty, no. Pak, když tak. Abys mu srovnal se zemí ten štít. Nice, vrátil se do hry. To je fajn. Ale jo, je to fakt vtipná hra toto. Holy fuck. Nakládá borec. Nice. Pěkně. Achievement odevčen. Dink newbie. Ale máme skill. Tak si dej tap. Máš tam jakoby ten terč, no. Tak si tam dáš ten skill. A to je teď speciálka. Fkem ji vlastně použiješ. Já mám turetu třeba. Jako speciálku. Já tu mám úplně spoustu zbraní, kámo. Si vždycky vem do ruky to nejlepší. Tak. U něj máme, jo, ty u něj jsou taky vlastně zbraní nějaký, co? Ne, ty už to všechno pobral. Tak tady by měly být taky nějaký bedničky. Tady je brokovnice. A nějaká shit zbraň. Já je vezmu a tyhle ty se prodají, to jsou bullshity. To jdou opravdu bullshity. Tak tady ještě vyskáčem nahoru, teď třeba z levou stranu vyskákat. I tamhle to, jakoby jak je ten sračka. Tam taky bývají věci. Záchod mi dá náboj. Kámo, ale mám tady úplně pro tebe taktikálku jak zmrt. Sice brokovnice, ale je úplně dobrá. Záleží jak dobrá, to je hlavně na blízko, no. Ok, můžeme jít odevzdat teda questček. Jejda, jsem vyjel bez tebe. Počkej, já ti vyhodím tu brokovnici, jo? Jestli ji budeš štít. Já kouknu, jaký má staty tady. To tady má 7x9. Jak to zjede nahoru? Čekej chvilku, ne? Len není brokovnice. Já jsem ti vyhodil něco jiného, ale tady to je fialový, kámo, to je docela dobrý. Tohle si vezmu, no, tohle je fajn. A ještě tady mám potom pro tebe toto, jestli bys si chtěl. Tohle má speciálku, tohle je plamen, to si dej do ruky. To je fajn, to může, ty zbraně si changeuj. Občas. Když ses naučil, co, tady to má vlastně tu schopnost prostě oheň, no. Že ho můžeš toho borce zapálit. Já jsem spadl dolů. To je frajer. Tak se nespamíš tady, viď? Mně se nechtělo chodit takovou dálku. To je frajer. Myslím, že to stojí peníze, tyjo, když se revivuješ takhle. Tak si já je pozor, abys právě moc neumíral, ty. To víš, to už je jiný damage toto. To víš, s tím se střílí už dobře.
Proč slyším ještě psa? Jo, ty jsou tady vlastně dole. Použiju tu speciálku, si říkal? Fkem. Už je to lepší. Občas vyhodí takovou random hlášku, ty. WTF. To pak tam dají kosti nějaký náboje. Náboje do pušky. Takže do samopolu, jasně. Tam je taky pak boss, tamhle vpravo nahoře. Pium. Pium. Počkej, prodáme to, co nepotřebujeme, to nechtáme. Jo, to je pravda. Tak. Takže toto je trash. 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 Dobrý. Munice obsahuje se... Jo, jasně. Je to pak vylepšení, že se tady zvýší vlastně nosnost náboju. A to jsou docela pálky. Počkáme, až budeme mít peňázek. Chceš tu pistol, co zapaluje, já ji nebudu používat. Mě k hovnu, mám málo nábojů. Ty prodej. Tady to má větší damage. Ten jeden štít můžu prodat, já jsem tam našel nějaký fialový. Tak si koukej, jaký má staty, jo? Prodávej něco, co to... 85 a rychlost je 19, tady to má 50 a rychlost nabíjení 8. Tak tu 50 prodáš, veď? Vezmeš si větší štít. Welcome to our Badlands. Tak, máme jít za kým vlastně. Zateká bahel, takže tady doleva, okej. Okay. Já mám buknutou, kámo, mopu. Bulza! Bulza! Jak buknutou mapu? Nevidím nic. Mám jí modrou. Tak si ji posuň, ne? Ale tu minimapu. Joha. To prodá. Pa-pa-pa-da-da. Tak zkus kliknout M-ko, ne? Jestli se ti neopraví. Jo, se opraví, ale že vždycky, když je načítací ta, tak to mám bugnuté. Aha. Tak to? Tak jo, další. Nine to, čas na... Cože? Čas na odměnu. Dí za doktora Zedem ve Firestone pro svoji odměnu. Takže za Zedem, okej. Okay. Hey, see you soon.
To už nemusíš na ně střílet takový salvy. Tohle jsou level 2, ale máš silný zbraně. Že občas stačí jenom jedna rána už. What the fuck? OK. Bam. A já mám skill. Tak, do čeho si já to dám? Nemyslím, že si ustřel všech druhů zbraní. O 3%. Navyšil si u Scorpio střílny. Jo, to je ta moje speciálka. Rychlost dobíjení štítu. Míra regenerace střeliva. Hráčům blízko škorpionu střílny se regeneruje střelu do aktuálně používané zbraně. LOL! Dobrá speciálka. O, tohle je fajn. What the fuck? Feel it. Udal kritikál, ne? Hello, pane Zede. Tak jo, hledání práce, cože to je? To bude mě zkouknout to. Podívej se na tabli odměny Firestone pro další prácičku, takže to budem, teď budem dostávat u Claptrapa ty úkoly. Boom! OK, takže tohle máme. Tak. Pojď může mít... PTF. Ještě jdou dva psy. Tyve, to je taky. Tak, tohle máme, tak půjdem za... TK, pak budem si vybírat... Ale mě tady chvilku, já za chvilku přijdu, já potřebuji tak 3-4 minuty. OK. Tak, a tohle je kde? To je tady. OK. To abych se mohl dojít, to je v pohodě. Tak. Uí. Trapové. Boneheadova krádež. Tak, půjdem za TK. Ten nám dá nějaký nový úkoly. Bude pohodička. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Pee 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 dee dee. Oots, oots, oots. Check me out. Oh, come on, get down. Okay. Hey, proč se mi vždycky zapne ten vape point? Zase. Jde znát, že... Ten damage je hrozně znát, no. Ještě jde jeden.
Oh. Dobře, jo. Jarmoláda. Vodička. Pohoda. Já se těm dojdu za tom. Těm zatím nejdou. V pohodě. Tak. Vezmem. Tak, uvidíme, budeme dělat teď questy na této mapě. Takže leto budeme muset jít jinam. Takže tady Arid Badlands. Děláme ty questy, co se tady, pak se když tak posuneme dále. I am here. OK, takže my půjdeme sem doprava. A to je zabít Boneheada, to je další boss, takže snad to dáme. Už si, už máš nabitou snipu, jo? Ráda. Tady ta snipa má jenom 3 náboje, takže... No jasně, no. Tak jo. What the fuck? Mi dali jednu ránu a já jsem skoro ryb, ty vole. OK. Tak jo, no. Tak na tohle to asi ještě moc nemáme teda, no. OK, tak asi půjdeme na jiný hvězdíček, který máme aktivovaný. Tohle ještě, tohle je extrém pro nás, tyjo. To jako, to mě jako štíplo hned tou první ránou. OK, tak já zapnu ty, co jsou teda ve Skaguli. Uvidíme. Tady je level 7, to bude fajn. Takže půjdeme pro level 7 quest. Dobře, se mi pořád zapíná ten waypoint omega. To jako nic. Ochu. Já nás jdu odteleportovat na další mapu. Půjde v klidu. To bylo vtipné. Jsi hmen?